Pokud máme určit vzdálenost dvou rovin, tak napřed se musíme podívat na to, jestli jsou vůbec rovnoběžné. Je ta situace nějaká taková, to máme jednu rovinu a někde třeba pod ní si nakreslíme druhou rovinu, trochu více, tak, aby vypadalo, že jsou rovnoběžné. Tak tyto, když máme dvě rovnoběžné roviny, tak u nich lze hovořit o nějaké vzdálenosti. Ale pokud ty roviny jsou různoběžné, tak oni se někde že oprotínají nějaké průsečnici a tam o žádné vzdálenosti nelze hovořit. Takže to bychom měli kontrolovat. No a pokud už máme dvě rovnoběžné roviny, tak jejich vzdálenost určíme velice jednoduše. Vezme si libovolný bod v jedné rovině. Rovinu první si označíme třeba ρ. A uděláme jeho kolmý průměr do druhé roviny. Čili určíme jako vzdálenost toho bodu od druhé roviny. Od roviny, řekněme, sigma. Od roviny sigma. No a tato vzdálenost vlastně bodu od roviny, je zároveň vzdáleností bodu od přímky. Čili ten jediný trik je v tom, že si vybereme v jedné rovině libovolný bod. No a teďka, když už potom budeme mít ten bod, tak určit jeho vzdálenost od roviny je velice jednoduché, pokud znáte ten vzorec na určení tedy vzdálenosti bodu od roviny, a to je V, když se označíme V, tu vzdálenost, tak je rovna. A v čitateli je AX plus BY plus CZ plus D lomeno a vyjmenovateli máme A na druhou plus B na druhou plus C na druhou. Přičemž A na druhou plus B na druhou plus C na druhou je velikost normálového vektoru té roviny. Ta rovina, kterou zjišťujeme, že máme třeba tu rovinu ρ, AX plus BY plus CZ plus D se rovná 0. Tak její normální vektor je A, B, C a jeho velikost je takováto odmocnina z A na druhou plus B na druhou plus C na druhou. A v čitateli je vlastně ta rovnice roviny, kde za X, Y a Z, jsou dosazeny konkrétní hodnoty nějakého bodu v rovině ρ. Čili tady máme bod třeba M a on má rovnice X, Y, Z. Takže když máme ten bod M a rovinu ρ, tak už jsme schopni zjistit pomocí tohoto vzorce jejich vzdálenost. Takže podívejme se na konkrétní příklad. Rovina sigma má rovnici 4x méně 10y plus 8z a méně 10 se rovná 0. A teď máme tu druhou rovinu ρ. Ta má rovnici 2x méně 5y plus 4z. Méně 4 je rovno 0. No a teď se podívejme napřed tedy, jestli jsou rovnoběžné. Takže určíme si jejich normálové vektory. Určíme si jejich normálové vektory, třeba n a m z čaro. Když se podíváme na ten obrázek, proč nás zajímají vůbec normálové vektory. Normální vektor, tady máme m normální vektor a n normální vektor to je druhé roviny, tak vidíte, že když jsou roviny rovnoběžné, tak i normálové vektory mají stejný směr, řekněme. Takže oni můžou mít různou velikost, ale mají stejný směr, čili jsou si násobky. Takže se podíváme na normálové vektory. Rovina sigma má normálový vektor 4, méně 10 a 8. To jsou jenom ty koeficienty. 4, méně 10, 8. A normálový vektor roviny ρ 2 méně 5, 4. 2 méně 5, 4. Tak a vidíte, že m získáme z normálového vektoru n, když vydělíme, no, vynásobíme jednou plnou rovinu. 4 lomeno 2 je 2, méně 10 lomeno 2 méně 5, 8 méně 2, lomeno 2 je 4. Takže jsou rovnoběžné, to je důležité. Rho a sigma jsou rovnoběžné, tak. A teď můžeme tedy určit jejich vzdálenost. Takže napřed si určíme ten bod M, který může být opakově libovolný ležící v té rovině. Těch je nekonečně mnoho samozřejmě. To znamená, my si můžeme dvě souřadnice zvolit v našem případě, protože XY i Z tady hrají roli, takže když si zvolíme X a Y třeba, tak Z dopočítáme. Takže když se vezmu bod M, když si zvolím za X 0, tak tam ten člen vypadne. Za Y, když si zvolíme 0, tak tam ten člen vypadne. A dostáváme 4z méně 4 se rovná 0, čili 4z se rovná 4, vydělíme 4 a dostáváme z se rovná 1.
čili 1. Můžete si dosadit, když si dosadíte 0 semka, 0 semka a 1 semka, 4 méně 4 vychází to. Takže bod M leží v rovině ρ. No a teď, když chceme tedy zjistit vzdálenost dvou rovin, chceme zjistit vzdálenost sigmy od ρ, tak my víme, že je to tedy stejné jako vzdálenost bodu M od roviny sigma. Na to pozor, abyste tady dali tu stejnou rovinu, teda tu druhou rovinu, než ve které leží bod M. Kdybyste zjišťovali vzdálenost bod M od roviny ρ, ve které ten bod leží, tak by to samozřejmě vyšlo 0, to je jasné. Což neznamená ještě, že to nemůže být 0, protože kdyby ty roviny byly totožné, že, tak jejich vzdálenost vyjde 0. Což ale mimochodem vidíme, že nejsou, když se podíváte, my jsme zjistili, že vektor n, že vektor n a m mezi nimi takový vztah, že s n, když vynásobíte jednou polovinou, tak dostanete m, ale podívejme se na poslední člen, ten není jedna polovina, že? Kdyby tady byla minus 5 v rovině ρ, tak pak ano, pak byly totožné roviny, takhle ale nejsou. No, teďka. Tady můžeme určit jejich vzdálenost pomocí tohoto vzorce. Takže dosadíme do vzorce hodnoty konkrétní. Máme rovinu sigma, je tady ta ax plus by, a vlastně tady to máme napsané tak. Takže v absolutní hodnotě je nějaké ax, čili 4, teď tam bude ta hodnota x, méně 10, y, plus 8, z, méně 10. A teď co tam je tedy za ty hodnoty? Teď tam musíme dosadit ten bod m. Tady dosazujeme bod m, x, y, z. Čili krát 0, méně 10 krát z, co je zase 0, teda y, a z je 1, takže 8 krát 1. Tak. A doufám, že to nebylo teďka matoucí. Tohle je vlastně rovnice. Toto není nic jiného, než ta rovina, než rovnice roviny sigma. Tady je to 4x méně 10y plus 8z méně 10. Akorát za x, y a z jsou dosazeny konkrétní hodnoty bodu m. No a teďka ještě vyjmenovateli, tam musíme dát velikost vektoru, normálu vektoru roviny sigma, což je tento. A to máme 4 na druhou plus méně 10 na druhou. Plus 8 na druhou. To jsme schopni tedy vypočítat. Nás tedy zajímá ta. Označme jenom jednoduše jako V. V se rovná. 4 krát 0 vypadává, méně 10 krát 0 je taky 0. 8 krát 1 je 8, méně 10 je méně 2. Méně 2 v absolutní hodnotě je 2. A co máme ve jmenovateli? 4 na druhou je 16, takže odmocnina z 16 plus méně 10 na druhou je 100. A plus 8 na druhou, čili plus 64. No a teďka, když to ještě upravíme, tady, ať se nám to neplete, 16 plus 64 máme 80, plus 100 je 180. Tak, teďka bychom mohli nějak částečně odmocnit, tak třeba toto je určitě dělitelné devítkou, že? Takže 180, trochu posunu. 180 si můžeme přepsat určitě jako 9 krát, a teďka kolik? 18 lomeno 9 je 2, či krát 20, 9 krát 20 je 180. A ještě 20 si můžeme přepsat také, že? Jako 4 krát 5. Takže 9 krát 4 krát 5 by mělo být 180, jo? Protože 4 krát 5 je 20 a 20 krát 9 je 180. No a, takže jo, můžeme to tady přepsat jako 9 krát 4 krát 5. No a můžeme 9 i 4 můžeme odmocnit. Takže 2 lomeno. Odmocnina z 9 je 3, odmocnina z 4 je 2, odmocnina z 5 samozřejmě už je neodmocnitelná. Takže dvojky se nám pokrátí a dostáváme 1 lomeno 3 odmocnina z 5. S tím už bychom mohli být spokojení, ale můžeme si ještě ze cviku usměrnit, to znamená zbavit se odmocniny vyjmenovateli. Což uděláme jednoduše tak, že rozšíříme zlomek odmocninou z 5. Odmocnina z 5, odmocnina z 5. A dostáváme odmocninu z 5 dostáváme ve jmenovateli.
A v čitateli odmnožnost 5 krát odmnožnost 5 je 5 a krát 3 je 15. Takže odmnožnost 5 lomeno 15 je výsledek. To je tedy vzdálenost roviny ρ a roviny sigma.